Trenére, nakonec prohra 11-10. V poslední minutě jste soupeřovou branku těžce obléhali. Jak byste to popsal? No, no tak to je, když nedáte gól, nemůžete vyhrávat, ale dneska to byla taková exibice, dobře jsme si zahráli, jak řeknu, soupeř výborný. Samozřejmě chceme je zdrtit, ale prostě se to nepovedlo o jeden gól, ale měli jsme tam krásný akce, takže i soupeř, takže si myslím, že to diváky mohlo pobavit. Jste nastupoval ve formaci s Daliborem Slezákem a třeba s šéftrenérem mládeže, panem Požárem, jak se vám s nima hrál? Jo, tak jsme spolu s Tomášem, jsme něco odehráli se Slezem nakonec taky. To jsou prostě hráči, kteří chtějí vyhrávat. Bylo to vidět prostě jako na závěr, že jsme je trošku i pokopali, ale gól jsme nedali a já si myslím, že to splnilo účel. Vyhlédl jste si někoho z týmu Top Real Hotel? Jo, tak nějaký bychom tam určitě našli, aby udělali nějakou srandu v kabině. V exibičním zápase jste prohráli s týmem Real Hotel Praha 11-10. Jak jste si zahrál? Tak já hrál dobře, to každý viděl. Škoda, že se neměl lepší soupeř, lepší spoluhráč, ale budeme to muset na příští rok změnit. No.